Vesmírná pohádka o jednom vozíčkáři. To je hustý. Spojení stabilní. Který se stane šmoulo indiánem? Dobrý. Je to skvělý. A baví ho to moc. Úžasný, že jo? No tak pojďte k tačku. Nakonec ho chtějí vyhubit zlí kapitalisti? On ale nechce. Sakra, co jste to tam hulili za matroš? Avatar. V neděli večer.